Hej, zdravím vás, přátelé, já no, už jsem zase tady, ne, mě se jen tak nezbavíte, jdeme opět reagovat na Reddit, minule se vám to líbilo, takže jdeme na to, máme tady, našel jsem další novou sekci, novou kategorii, jmenuje se to Well, that sucks, to je pešek, něco takovýhodle, prostě lidi, kteří nemají zrovna svůj den, nebo nepřemýšlej, hele, teďka tady máme první video, tam jsem na to narazil, jdeme na to, já si nasadím teda sluchátka, i když většinou tam zvuk není, jdeme se na to podívat, takže první Well, that sucks kategorie, mrkneme na to. A je tady nějaký zvuk? Tak, evidentně je tady nějaká zatopená ulice a Pepik, tohle už jsem viděl, podle toho jsem našel tu kategorii, a týpek tam zjede. Já nechci jako nikomu říkat, co má dělat, ale ne, prosím vás, nejezděte do hluboký vody s autem. No, šup a je tam, a už se tam zasekl. Možná si, to vypadá, že plave, hustý, jak tam nejel. Ty, co to možná nevěděj, tak tyhle auta, jak mají motor dele, nějaký to sání, tak prostě se utopějí. Samozřejmě, možná jste viděli ve filmu, jak to tam někdo drandí, ale to mají takový ten vývod, že to mají takhle podél na střechu. Tenhle to nemá a taky dopadlo. No, jako Well, that sucks, sem se to hodí, ale já bych řekl, že to je spíš karma, když děláte blbý, když máte blbý nápad, tak to blbě dopadne, většinou. No, jdeme dál. Tady, don't worry, honey, I got you, oops. Tady spadnou, to je jasný, na těch schodech. A zmrzlý, na zadek, jo, ne, já se tady ošávám zadek, tyjo, jak spadli a on tam přiběhne druhý. Zlato, co se stalo, já už to chápu, don't worry, honey, I got you, on jich chtěl zachránit a dal si taky. Kde to bylo, předevčírem, nebo pár dní zpátky jsme koukali na Reddit, kde tam týpek spadnul a nakostrč, a já jsem vám říkal svůj příběh, svůj zimní příběh, jak jsem se narazil, tak já s nima úplně, já úplně cítím, jak spadli a úplně cítím, co se jim stalo. Sympatizuji s nima, no, nevadí, jdeme dál, tohle je fakt pešek, no. Jdeme dál, fake high, go low, nechápu, co to je. A padá to na něj, šup. Ty vole, kam zalít? Já jsem se smál, že mu to spadlo, že ho to vzalo a on pak odlít někam do díry. To vypadá, že je na střeše, takový druhý patírko. Hop, oh, tak to je magor. Jako dámy a pánové, já nejsem, já nechci se smát lidem, co si ublížejí, nebo co se jako zranějí a přizabijou, ale pokud se mu nic nestalo, tak doufám, že to bude pro něj poučení, protože jsem měl, já nevím, připoutat, protože tady klec to má fakt sám staví střechu, jako mohlo to dopadnout ještě hůř, kdyby mu to spadlo, skříplo by mu to hlavu, teda za předpokladu, že to přežilo, takže ještě se podívám jednou, ale jako tohle nevím, myslíš, šup, jak mu to sebralo ty štafličky, příště to dějte aspoň ve dvou, aby když se vám něco stane, tak můžete zavolat pomoc, tak to je rada pro vás, kutili tady doma. Next, dál, time to sleep, ožralej. Nějaký ožrala, jasný. Ukaž to. Jo, kanál, tam je otevřená nějaká. Ne, to není kanál, kdyby byl kanál, jak tam zapadne. No, prostě tam je nějaká díra. Nějaký otok. A jak tam zapad ožrala. Hej, tak to. Já říkám, já se nechci smát lidem, ale jako ten tam zalít, kámo. No dobrá, jdeme dál. A takže tady klec podle všeho, tady se chtěl udělat dojem na ostatní sousedy, měl tady garáž, a takže by tam zajel, nebo vyjel by nahoru, zajel by tam se svým prvním autem, zajel dolů a měl na tom samém místě, na těch pár metrech, místa pro dvě auta. A týpek zapomněl, že má Jeep nahoře a evidentně si to rozšrtoval jako... To je hodně velký, hodně blbá chyba. Měl si udělat něco jako příště, nebo vy, co si z vás budete dělat něco takovýhle, protože máte dvě auta a nevíte, kam s nima, samozřejmě, jako já. Tak dobrý by bylo investovat do nějakého zařízení, určitě to nebude tak drahý, jako tenhle ten vejtah pro auto, zařízení, který vám tam bude mít nějaký senzorek a když máte nahoře auto, tak vám to za žádnou cenu nepovolí a začne to pískat, jako. Jo, jakože máte nahoře auto, nezvedej to, no, příště, já myslím, že příště, no, už to dělat znova nebude, předpokládám, ale příště už bude mít senzor, no, dobrý, jdeme dál. Tohle je jako, to je jako dost velký pešek, jako zničený auto. Myslím si, že náš let bude opožděn. Tyhle, to se mi, jako viděl jsem hodně věcí, že se kouřilo z motoru, nebo že za letu tam odlítlo to oplátování, to se může stát, ale jako, že letadlo vezme tady nějaký sloupek, tady nějaký ty senzory, který to posílá na řídící věž, nebo jestli tam nahoře mají takovou tu hadru a remex tomu nedává, jak podle toho je vidět, kam fouká vítr, to jsem ještě nezažil, pravda. Bowling Championship, tak ukaž, co se mu podělá. No, já,
Takhle, nepřijde mě to zas tak hrozný, já jsem úplně lelej na bowling, takže já by, mě by se, ještě se mi to teda neštěstí, díky bohu, a to mě nevěřím, nestalo, že bych tam nechal prsty, ale chápu, že se to někomu může stát. Ale šampionovi v bowlingu, sakra, si vsadím, že mu tam dá nějaký kámoš, nějaký lepidlo vteřinový a jenom uděláme si z něj srandu. Protože jako nevím, jak by šampion mohl udělat takovou elementární chybu. Chybu nevadí, jdeme dál. It just keep getting worse. OK, takže se... Au, přepadlo. Ty jo, ještě tam měl dítě, vy jste idioti. Na mopedu. No, teď tam stojí. Já bych tím, abych utekl hlavně ze silnice ke straně, když tam jsou, když jste na čtyřproudové cestě. Je, on má zaseklej plinč. Boom. A je, jak on jel. Přesně tak, já si myslím to samý prostě. Jo, on sedělo to dítě na těch, na řidítkách vepředu, vidíte to? Přijde mi to, nebo tam má tašku? Ne, ono se dělo mezi něma, už jsem se lehl, že to tak vypadalo, no. Každopádně jste velice inteligentní, tři na tomhle mopedku, jako celou rodinu převíz na mopedku, pohodě, ale byl to takový debilní nápad, že i ten moped si řekl, víte co, já na to kašlu, já jdu pryč, prostě jestli mě tady budete takhle, jestli budete používat, nebo nebudete používat mozek, vykreténi, tak já jdu pryč. A zdrhnul, jako, já s ním souhlasím, no. Run target buddy, takže střílí, tohle jsem moc nepochopil, jak v Americe prostě dítě ti dají bouchačku a všichni na všechno střílej, jako na jednu stranu je to dobrý, že to je takový otevřený ten přístup, ale na druhou stranu, když se k tomu dostane idiot, tak to dopadne špatně. Ty seš idiot. Aha, takže on mu nadhazuje cíl, Pepika rozbije si okno, no, patří vám to, dál, ukáž. On mu to ukradne. Hajzl mu ukrad jednu pizzu. A jestli za ním poběží, tak čom stačí? Teď přijde druhý a ukradne mu to. Tohle už jsem ale čekal, jako. Ne, on mu ukradne celý vozík. To je zmrt. Jako, promiňte, ale některý, když ty lidi způsobí problémy sami, jako tam ten, co spadl, je to nepříjemný, nemá se smát cizímu neštěstí, ale tady, jako, že ukradnete člověku, představte si, že to je student, který přes den se učí, jako blázen, a po večerech si přivydělává, aby měl vůbec nabit, musí má určitě debilní spolubydlící, možná, a pak jedete do práce a někdo vám ukradne, jako, vozítko. Jo, tady nějaký moped, jako, promiň, ale... Některé vtipy jsou vtipný a tohle to mě přijde jako největší, podle mě tohle jsou největší, no, největší hovada, protože když děláte něco sobě, tak uškodíte sobě, ale tohle je jako dost špatný. Jo. A navíc tam není žádný milionář, který mu by vadilo, jako že přijde o půl hodiny času, než je dožene, pokud je dohnal teda. Shadows on a Russian Road. Stíny. Takže tady jsou stíny stromů. Nechápu pořád. Pořád nechápu. Nebo tam bude díra místo stromů. Teda místo stínu, že tam bude vypadat jako stína zapadne do díry. No, už jsme v půlce. Jo, tam je spadlej strom, není tam spadlej... Ne, dí... tak to je zpomalovat. Vy si... Ty vole! Já jsem se smál a přestal se dát pozor, ještě jednou. Já jsem se chtěl smát, že v cizině dělají právě tak, že tam je díra na silnici, aby je to taková 3D iluze, abyste zastavili. A tady prostě chybí, já nevím, 2 metry pruh silnice. Krásný Rusko, palec nahoru, tvoje vaše zpomalovací pruhy v Rusku jsou fakt nejlepší, ok. To musíme uznat, to musí uznat každý. Pizza, no, tohle se mi nikdy nestalo a teďka já, možná jste se ptali někdy, když vám přijde pizza, otevřete to a jsou tam taková malá plastová stolička, si říkáte, co to je, jako to je na trpaslíky, jako stolička, ne, je to přesně o to, že se to píchne doprostřed, aby se vám to celé jídlo nenalepilo na víko, já vím, teď si říkáte, Farky, to je jasný, no, jako jasný, to je evidentně pro tohle týpka to jasný nebylo, kdo to připravoval, nebo mu to bylo šumák, asi tak, when you fucked up seasoning your food, takže jako, co to chtěl posolit? To vypadá jako, ne, je to sůl. Tak tam dal víc soli, já teoreticky, tohle se dá ještě zachránit. Nechci být zlej, ale tohle se dá ještě zachránit. tohle se mi stalo. Viděl jsem, že tohle se stává hodně lidem, že mají ve dveřích takový místečko, takové odkládací místo, ale když ho zavřete, tak tam je třeba sedačka nebo něco, že si to vohnete. Takže to se stane. A samozřejmě komentář na internetu, zkoušel jsi to dát do rýže, nebo zkoušel s rýži, to je pešek. Gotta hit the brakes, kid, ok, ukaž. Hop, jako, nevím, co na to říct, asi chtěl nohama zabrzdit,
A nebo to je, no vlastně to je dítě, to nepřemýšlelo, no, co se dá dělat. Stává se to, stává se to. A všichni víme, co se bude dít. Někdo to podělá a celý to spadne. Stačí jedna vteřinka a desítky hodin jsou pryč. 12 000 kostiček. Tomu se říká pešek, jako. Sedí to, kategorie správně. This is why you should hide a spare key. Takže když si zabouchnete svoje klíče vevnitř. Ale aspoň ví, kde jsou. Jo, nemůže si říkat, nechal jsem je v práci, v autě. Ne, je 100% jasný, že jsou doma. A co pak ten commit to listening instead of the chimney. Takže prolezl místo krbem nebo komínem, prolezl stropem. Oh, co to bylo? Propadl. Jako, já popravdě nechápu, jak to mají dělaný, protože, nebo chápu, je to prostě slaboučký, ale pro mě to je takový nepředstavitelný, protože u nás, já kdybych chtěl propadnout takhle stropem, tak tam jsou takový trámy, že to bych měl asi nožičky trošku sešrotovaný, no ale USA, ty baráky jsou prostě takový papundekový. Ne, to ne. To nechce vidět. Ne, vypni to, dámy a pánové, já tohle vypnu. Skončí to, skončíme to, ano, to poslední. Někdy se mi líbí, když člověk je hloupej a ublíží si, ale teďka, jak se jí ty kotníky vyvrátily, tohle fakt není dobrý pohled. Možná jste viděli na nějakým zápase fotbalista, jak kopne a teď se mu podvrkne noha. Tohle já opravdu nemám rád. Úplně cítím to jejich bolest, úplně mám zimomrauky, jak by řekli Slováci, husí kůži, ne. A tady to ukončíme. Takže přátelé, já doufám, že se vám to líbilo. Mně se to poslední definitivně nelíbilo. A no, možná, když budete hodný, tak si dáme další díl toho Velvet Sucks, ale do té doby, než mě překecáte, tak se tomu budu vyhejbat, protože mějte se krásně, dámy a pánové, a já si jdu dát nějakou čokoládu nebo něco, protože tohle, jak se jí ty nohy zkroutily, to je hnus. Ah!